urputný, ubojovaný, stalo nás to hrozně sil, jsme všichni unavený strašně, ale prostě dokázali jsme to, vyhráli jsme, máme 3 body a říkám, teď jsme strašně šťastní všichni. No tak jasně, že to je cítit, ale říkám, tady jsme se sešli odpoledne a kdo mohl prostě tak šel hrát a myslím, že všichni jsme do toho dali to srdce a prostě ten zápas jsme zmákli. Trošku jsme tam chvilkama měli navrch, ale bohužel děláme ještě fauly takový trošku zbytečný a to nás trošku sráželo, ale říkám, kluci to i v oslabení super odmakali, paralel dostřel, takže skvělý.